No prostě vole, to je historické video mě, který úžasného Jury vole a pak je tady i Ondra. A hrajeme Mimic Chapter 2. No, Ne, dobrý, jdeme na to. celý svět. Jak to vlastně, jo, my jsme vlastně v tom našem sklepě, ne? Kámo, jsme v sklepě školy, které je v našem baráku. A jsme ve sklepě Pičo, našeho baráku, vole. které je ve sklepě školy. Ale prostě víme jistě, teď že jsme někde máme dostali. několika patrový sklep. Co to bylo? Je. Ne. Co to bylo? Taková Myslíš, že housenka. může ven? Viděl jsi tu housenku, nebo co to bylo? Já to vidím. To je ženská, ale už jde po nás. To je tak knihovnice, ty nebo jdeš... ne? Jo, jde. Ok, taky najednou vidíš své tělo? Já ho vidím celou dobu. Bacha, už běží. Jo, dobrý, to nemůže. Chtěl bych zjistit, co tady máme dělat. No, když ti to řekl, máme najít klíč ve druhé patře. Kde seš zase ty demento? Jo, tamhle. A ona jde za mnou, jo? Si když vezžu, ne? Cože? Nic? Kam proč jsi za mnou? Nebo ne? Já jsem se třeba jakože nelek. Fakt, Roblox. Hra pro Roblox. děti. Hra pro děti, kámo. Hra pro děti. Tak jo, počkej, tak. Mám jít za tebou, anebo... Já jdu za tebou. No já nevím. Ale já vím. Já nevím, kde jdeme. Jdem? No, je za ne, není za no, je někde před tebou, bych řekl. Myslíš? Uvidíme. Jo, je, jo. no. Počkej, pojď. Tudy. Jo, pohoda. Jo, dobrý, neví. Jo, ha, tady. Už ví. Tudy. A Myslím, že je za náma. Jo, jde za náma. Víš, Náma nepomalá. dochází stamina. Může za náma, nebo ne? Nemůže. Myslíš, že se vejde, kámo, sem? Nemůže. A vidím ji, když ji vidím, no zajímavý. Nerozumím. Kač vole. I hear she's like to see me fail, doesn't she? Já... Sorry, ale já neumím americky. Od čeho máme ten klíč? Nevím, asi od dveří, I guess. Tady možná. A ne, tady je. To není klíč, to je ještě lepší, to je nákres klíče. A teď jsme opět venku? Jo. Máme fakt velký sklep, co si budeme. Jako to byl náš sklep je geniální. Ale co tady máme dělat, kámo? Já nevím, bejt na vzduchu, jsme furt zavřený v tom sklepě, chápeš? Já nevím, Jo. co? Ne, nic. Nic není. Jako... Co zase je, vole? To je super, že japonský zahrady jsou noblesní, nebo vole, o čem to mluví, ale... To. Co tam můžeme dělat úplně? Jedině se podívat ještě dolů, no. Počkej, tak třeba ještě se koukneme radši, víš co, vole, dvakrát měř jednou řeš. Tam hlavně neklesat na mysli, ty vole. Ale já už jsem dvakrát změřil a nic jsem tady nezaříznul, takže asi jako... Nemám metr, takže v píči. Jako tady, víš co? Počkej, teď ona tam jde. No teď Taky necháme projít. ona jde za A nebo náma. ona půjde sem. No ale vole, jak... Ona je celkem jako rychlá, co si budem? No, a víceméně pomalá. Ona je napravo, myslím. Takže můžeme jít doleva. Asi si... Jo, je napravo, no. No, ale Já ji odlákám, tak se podívat. tady, No, jde za mnou, jo. tady nic není na té její straně, jakoby. Možná je to klíč od jejího srdce. A? To vám nevím. A jde za mnou.
Já jdu zase nahoru. No, pojď, ale... A mě dochází od čeho je stamina! Je za mnou! No tady není. Není. Aha, tak dobrý. Debil. Naštěstí jsem zachoval čistou hlavu. Chladnou hlavu, tak. Chladnou hlavu. No. No, nevím, o čem to mluvíš. A co je v té zahradě? Tady musí něco být, nebo ne? Jako, jen tak tady asi nebude, že? A nebo jo, vole. Co tím chtěl básník říct? A tady prostě nic není. Není. Vyloženě nic. No to je fakt divný, ty vole, tohle nemá být puzzle hra, vole, já nedávám ani normální hry, na to puzzle. Bacha. Bacha. Ty vole, já nevím, tak zkusíme ještě jít tam, Kam tam? naproti jako. Jako můžem, ale nic tam není. Hele, a nejsou, nemyslíš, že tohle Jako jsou od- dveře? Jsem zkoušel. Ale vypadá to jak dveře. No, Už je jako tady. i jsou, ale... Tam má fakt hnusný. I have her, I hate her, she likes to see me fail, doesn't. Takže jí se nelíbí, když prohrávám, tak jako, Nenávidím ji, vidím, ale ráda mě vidí, když... No, když jakoby prohrávám, když mi věci nejdou. ale co tím básník chtěl říct? Nevím. Já nevím, mně nejde hodně věcí a jako, Se jdu podívat ještě dolů. No. jde za tebou. A, mám to, vole. A jde za tebou. Nejde, pojď dolů. A kde seš? Vpravo. Vpravo od schodů. Jo. Utíkej, jde za tebou, Jo, jo? už to vidím. No vidíš, to mě hned napadlo, Ale já... jakoby jedna místnost. No, logicky ne. Me for flame, I will be someone else. Kam tohle dosa asi říká Vojta, vole. Jo. I přesto, že s ním my chceme dementí hrát, vole. Tak nemyslíš, že je něco naproti? Podle mě jo, protože tam jsou taky další dveře. Tak jdeme. Takže já bych šel tady doprava. Tady jsou jedny ty, že jo? Tady, možná. A? O! Tady nic není na té její straně, jakoby. Tady nic není na té její straně, jakoby. Tady nic není na té její straně, jakoby. No, to je zajímavý. To se mě nepozdává. A ty dveře nejdou zavřít, to se mi taky ne... Co takhle? To je jedna, ona je moc malá, ale. Prej, To jsme by se něco mohlo stát. Ale nevím co. Podle mě ty vrata obrovský budou otevřený. To je možný. Může se na to Happen sednout. again and pray. It won't happen again, I promise it won't do it again, bla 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 bla, nuda. Ne, nevím. A jde nahoru, tak ještě chvilku. Můžeš tam sednout, počkej. No, jaké bych si už jako sednul, furt jenom chodíme. It won't happen, jo, to je všechno to stejný, to je super. No Jo. nic, jdeme v leseru na ní, když je na schodech. No už jde, hele, hele, ona nejde. Víc speedrun. Jo, otevřeli se. No jo. Hezky, mě to normálně úplně expíme. Okay, tady se mi nelíbí, tady bude nějaká, vole, pochodovací, vole, obudka. No. Select picture. No, Just run like you. to se mi hodně nelíbí. Myslím, že půjde za náma asi. Nebo já nevím. Jo, před náma? Co je Já vlastně, nevím. co je vlastně za náma a co je před náma? To je dobrá otázka. Co když před náma je pouze to, kam se, odkaď jsme přišli? No, no kouká. Nekouká. Když se toho nebudeš bát, tak ti to neublíží. Kamo, když ji nevidím já, ona neuvidí mě, kámo. A to je dobrá Když koukat do strategie. země. Tak jo. Tak... Máte se nás
nekoukám, co to je? No, máme prostorný sklep. Velký sklep, ty vole. Mně se nelíbí ty zvuky. Plně, ale... Ty, co jsem se melek, že? Kámo, jako co to bylo za jumpscare, ty vole, úplně. Kámo. Jumpscare úplně No náhodou. jako máme, že jo. Musíme mít pro kliky čísla, ty vole, je to hrozně těžký v dnešní době. Udržet tu pozornost, že jo. Pojď, otevři to. Nejde. Ale jo. No vidíš. A tak nic. Nevím, kdo z nás to Jsem udělal. jejda. A... Hej, Ondro, otoč se. Pis. Už. Proč můžeme utíkat? To je to... Ale bacha. Jo, vidíš. Tamhle. To. Ale vidíš, nemůže se. To je... Narodí, ty vole. A co tady máme dělat, chá? Já nevím, tak já třeba jdu. Jdeš naproti němu, myslím, že to. Ne, on jde naproti mě. A? Hele, tady jsou takhle Máme. po stranách takovýhle, kde se máš schovat. To je asi. máme. A jo. Ale on se mě stejně Bacha. bojí. Ne, nebojí. Ne, A ty utíkáš dál. asi můžeme jít rovnou. Co jo, no. Tohle bylo nějak moc jednoduchý. To se mně nějak nezdá. Co? No, pohodě. No, co by bylo? Nic. Já To hra neslyšíš. pro děti. Jenom Hra někdo, pro děti. jenom někdo přestěhovávací, ale. Tak jako... Tak jo, uděláme Scooby-Doo. Já půjdu do těchto dveří, ty do tam těch. No tak to vůbec. Jo. Hele, ale tady to vypadá Kde líp. mám Daphne? Tady je jenom chodba, zatímco ty tam máš zase nějakou zahradu. Já bych šel do tam těch. Nejsi? Jo, Jako mi tam vyloženě... A to jako, když myslíš? mi se celkem líbí tady. Tady to... Ale stromy. Sakura, vole. Ne, to jsou ty růžový stromy, kam to bylo na začátku. A tady nic není, hele. Tak vidíš, akorát aspoň jsme prohledali jednu celou místnost. No, tak jo. Takže my hledáme nějaký vele svítící klíč nebo asi něco podobného. Vypadá to, že je tamhle to. Ježišmarja, co to zase? Kámo, to bude nějaká pastka. To bude Indiana Jones, takže... No jasně. Počkej, tady je nějaký papír. A? This place isn't real, she created it. Kdo to, jaká ona? Já to vezmu, co, Nevím. Spirit? Jo. Duše? Vezmu si jednu duši, děkuju. okay. Tak jako zrstci by jí potřebovali, no. No, Můžu dát duši? Tam? co to je za Můžu zvuk, dát duši. kámo? Tam to je jak vysavačka. Jejda. No, jak jsem se. Jejda. Jejda. Já mám dětská hra. Hrozně dětská. OK, tak tady to svítí červeně, tady to Má svítí červeně. Tady to nesvítí červeně. A? Stačí se rozhodovat podle srdce. A tak jo, klidně. Ale to aspoň nechceš napadl. Ne, není. Říkal jsem rozhodovat se podle srdce a mé srdce mi No. radí něco jiného než tady. Musím radit domů. Co nám radí tyto červené Duše dvířka? doprava. Tak se mi to fakt nelíbí. Já bych šel podle srdce doleva, že jo. Tady je jenom chodba a je to A pokračování. tady je zase zahrada. Zase zahrada. Jo. Máme jednu duši. Co můžeme udělat s takovou jednou duší? Jejda. Ježíš, To je sadoma. tamhle něco je v rohu. Takový, Kde je tamhle? takhle jak koukám. A jo. A ne, to je v pohodě holka. Jo, zmizela, vole, vygoustila mě, další holka, super. Už znova. Jo, nic neobvyklého. Na tohle už jsme zvyklí. To je. Jako jo, duch mě vygoustil. Normální den prostě. Samozřejmě neusneme na vavřínech a další vzkaz. By the time reading this might have been too late, bla bla bla, your friend Kala? Kayla? Kajla. Lepší je Laila.
Laila. Hele, to máme, ne? Od tady těch dvířek. Užít duši. Trepák motýl. A zase vysavačové. Okay. Ale nešli jsme do tam těch dveří. Tam těch, jak tam někdo volal.